Říká se, že stará láska nerezaví. A mnohdy to bývá pravda. Všichni tak nějak tajně někdy vzpomínáme na tu první pravou lásku jako na něco bezstarostného a mnohdy si to také až příliš idealizujeme. Stejný případ zasáhl i manžele Koutných, které ovšem toto pořekadlo dovedlo až k rozvodovému soudnímu stání. Milan Koutný se totiž domnívá, že jeho žena má poměr s Petrem Stehlíkem, který byl kdysi její studentskou láskou. Aneška Koutná situaci nijak nepřidává, když o Petrovi sem tam s manželem mluví jako o člověku, který byl neobvykle vášnivý a že to byla taková ta láska plná zamilovanosti. Ona je ale toho názoru, že to jsou jen vzpomínky. Svého manžela miluje a určitě by ho nechtěla vyměnit za Petra. Milan ale už nevěří a považuje její řeči za dobrý důvod k rozvodu. Jak dopadne toto manželství? Dobrý den, děkuji. Posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Milana Koutného proti odpůrkyni Anešce Koutné o návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Na návrhu trvám. Nechci už stát svoji ženě v cestě té opravdové vášně, jak sama s oblibou říká. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Milan je celkem fajn chlapík, který už několik let prodává v obchodním domě s elektronikou. Práce ho baví a má spoustu přátel. Jeho jedinou vadou je až chorobná žárlivost. Svou ženu si hlídá jako ostříž. Někdy to až přehání, například když jí čte SMSky, nebo se jí neustále vyptává, kde byla a s kým. Jeho žena si na to zvykla a říká o něm, že je to jeho jediná vada a dá se to nějak vydržet. Když si ale Milan vezme něco do hlavy, těžko mu to vymluvit. Právě proto se dnes také nachází u soudu. Já nevím, Milanovi muselo prostě přeskočit. Jsme spolu takovou dlouhou dobu a nikdy jsme nic takového neřešili, takový problém. Prostě Milan si myslí, že jsem s ním stále nešťastná, ale není to pravda. Mám ho ráda a chtěla bych s ním zůstat. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Určitě ne, paní soudkyně. Já svého manžela mám stále ráda. Rozvod nechci. Chtěla bych, aby jsme našli nějakou společnou cestu. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Aneška pracuje jako bankovní úřednice, specialistka na hypotéky. Její práce je časově velmi náročná, stresující a mnohdy si ji přenáší i domů. To vede k tomu, že často není schopná najít s manželem společný dialog. On mluví o své práci a ona zase o své. To samozřejmě časem trochu zevšední. Nemají na sebe tedy moc času. Na dovolené skoro nejezdí, většinu volného času pracují na výstavbě vysněného domku. Znatelně tak pokulhává smyslnost v jejich vztahu, což Aneška těžce nese a občas se zmíní, že ráda vzpomíná na doby bezstarostnosti na střední škole. Podle ní to ale nikdy nemyslí nijak vážně. Jsou to jenom vzpomínky. Nebudu pořád poslouchat, jak se moje žena měla skvěle se svým bývalým na střední škole, se kterým chodila někdy před 20 lety. Já to chápu, je to pěkná ženská, chlapi se za ní otáčejí, ale já nejsem nějaký kohout, abych se o ní rval na dvorku s ostatníma. Jestli je mi nevěrná, no tak to bych radši asi ani nevěděl, ale osobně si myslím, že ano. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážená paní předsedkyně, můj mandant je přesvědčen, že manželství je trvalé a nenávratně rozvrácené a neplní žádnou ze svých funkcí. Manželé na sebe navzájem nemají čas a intimně spolu téměř nežijí. Můj mandant se navíc domnívá, že jeho manželka je mu nevěrná s jejich společným kamarádem, se kterým měla poměr ještě při studiích na střední škole. Paní odpůrkyně o něm mému mandantovi často vypráví jako o člověku, se kterým byla opravdu šťastná. Manželství je navíc bezdětné, proto nebude rozvod na škodu zájmům nezletilých dětí. Děkuji. Děkuji.
Pane navrhovateli, postavte se. Tak nejprve soudu sdělte, jak dlouho vaše manželství přesně trvá. Tak s Aneškou jsme spolu 10 let. Brali jsme se 2 roky potom, co jsme spolu začali chodit, takže naše manželství trvalo 8 let. Už dříve se vyskytly nějaké problémy během vašeho partnerství? Neřekl bych nic závažného. Klasicky jsme se samozřejmě občas pohádali, ale to je asi normální. Hlavně by si měl říct o té své žárlivosti, co jsem všechno musela podstoupit s tebou. Ale všechno jsem to vydržela, mám tě ráda. Žádná jiná by to s tebou nedala. Jo, takže ty teď tady budeš prostě za toho anděla a já tady budu jako ten zlej nějaký černokněžník, asi ne. Pane navrhovateli, my jsme tady z úst paní odpůrkyně slyšeli, že jste přehnaně žárlivý, nebo že byste se o té žárlivosti měl zmínit. To znamená, že já se vás opravdu zeptám. Vy jste v rámci té žárlivosti, o které hovoří paní odpůrkyně, více svou ženu kontroloval, sledoval? Kontroloval, jako takhle bych to neřekl. Kontroloval, prostě je to hezká ženská, takovou by si chlap měl hlídat. Tak jak jste to dělal tedy? Tak různě, nevím. Vzal si mi mobil, četl si SMS zprávy, které tam byly, volal si na čísla, které si neznal. No, čísla byly třeba klientů, to byla ostuda, prosím tě. To jo, ale k tomu všemu jsem měl důvod, protože si prostě myslím, že jsi mi nevěrná, tak co jsem asi ale měl dělat? Ale to si prostě jenom myslíš. Nic jiného mi nezbývalo. Tak, pane navrhovateli, my jsme slyšeli z úst paní právní zástupkyně, že jedním z hlavních důvodů tohoto návrhu je nevěra paní odpůrkyně. Vy můžete prokázat tu nevěru? Vy máte proto důkazy? Tak důkazy jako nic konkrétního nebo hmatatelného tady nemám. Ale samozřejmě jako vidím, jak se chová, jak se změnila a to mě prostě k tomuhle vede. Vidím, a jak se chovám? Teď bereš si telefon sebou do sprchy, změnila si na něm, dala si tam nějaký zámek číselný, aby se tam nedostal. A všechny tyhle jako věci. Navíc jsem četl, tady tohle? Jasně, četl jsem o tom, že jak to jsi vydedukoval někde, prosím tě. Jakmile si ženská bere sebou mobil do sprchy, tak to je prostě jeden z příznaků nevěry. Jo, to si vyčetl někde. No jasně. Pane navrhovateli, mě se opravdu nechce věřit tomu, co jste právě řekl. Vy jste na základě toho, že jste někde vyčetl, že pokud si žena vezme sebou mobil do sprchy, tak byste došel k tomu, že to je tedy opravdu důkaz nevěry a kvůli tomu podáváte návrh na rozvod 8letého, řekněme, celkem spokojeného manželství? Paní soudkyně, já nejsem blbej, samozřejmě vím, že to není jenom podle toho, ale jak jsem říkal, mám prostě proto spoustu indicí a hlavně jako nejenom ženský mají ten svůj šestej smysl, ale i chlap prostě pozná, když mu ženská zahýba. Jasně, ty jsi vlastně nějaký jakoby delfín, který má nějaký sonar, že tam zjistí, dá mu, pípne mu, teď je nevěrná a podle toho funguješ. Já to prostě poznám. Jasně, vidím ty to žiju s tebou, tak to prostě tak, poznám. Pane navrhovateli, já se dostanu k absolutně konkrétním věcem, které jsme tady slyšeli i v tom návrhu, které už jste vlastně tady naznačil. Ten váš společný kamarád, ten Petr, mohl byste mi k tomu něco říci? Určitě, tak to je asi ten hlavní důvod, protože my v podstatě spolužijeme takovým způsobem, že moje manželka pořád jenom vypráví o Petrovi, jak to byl skvělej milenec, vášnivec, sexuální drak, jak mi ještě říká, sexuální origami, kolik poloh prej uměl. Tohle všechno vám vaše žena sděluje? Tohle to mi všechno říká, to by přece normální chlap jako nemohl vydržet tyhle ty řeči od své manželky. Tak dobře, tak kdy se začala vaše žena o tom společném kamarádovi zmiňovat? Teď si myslím osobně, že v té poslední době se to víc a víc stupňovalo a to mě samozřejmě navedlo k tomu, že asi nevzpomíná jenom na léta dávno minulá, ale třeba na minulý týden, metaforicky řečeno, kdo ví? Jasně, minulý týden, kdy jsme ho potkali, prosím tě, společně, šli jsme spolu. Co jako má bejt, to jsou jenom prostě řečičky. Ty taky nespomínáš třeba, nespomínáš na tu svoji kamarádku nebo bejvalou přítelkyni Verču, blondýnku? A na co bych měl vzpomínat, kdy to byla úplná kráva, prosím tě? Tak já za to nemůžeš, si žil s krávou, to se na mě nezlob. Tak, oba vás upozorňuji na to, kde se nacházíte a volte adekvátní výrazy k tomu, kde jste právě. Tak, pane navrhovateli, poslední otázka. Vy tedy na tom rozvodu trváte na základě těchto vašich, řekněme, indicí, protože toto důkazy o nevěře nejsou. Přesně tak, trvám na to. Myslím si, že je to docela dostatečné. Pro vás možná uvidíme, jak to všechno dopadne. Dobře, děkuji vám, pane navrhovateli, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Děkuji.
Vážená paní předsedkyně, jsme přesvědčeni, že krize manželství účastníků jednání je pouze přechodnou záležitostí, kterou mohou manželé společnými silami vyřešit. Doposud bylo manželství stabilní a silné. Proto navrhujeme zamítnutí návrhu jako nedůvodného. Děkuji. Děkuji vám. Paní odpůrkyně, postavte se. Tak, paní odpůrkyně, my jsme tady slyšeli mnohé argumenty z úst pana navrhovatele. Vy jste vyslechla návrh. Mě nejvíce zajímá ten váš argument o té žárlivosti, takže se pokuste ke všemu nějakým způsobem stručně vyjádřit. Je pravda, že manžel je žárlivý, je tvrdohlavý, vždycky si vezme něco do hlavy a musí být víceméně po svém. Tak jak vlastně teďka došlo k tomu, že si myslí, že mám tady poměr s kamarádem, kterého znám ze střední školy. Ale vůbec to takhle není. Já bych chtěla s manželem zůstat, chtěla bych, aby jsme našli nějakou společnou cestu, aby jsme se dokázali dál spolu bavit. A nemyslím si, že jakoby rozvod je to správné řešení. Paní odpůrkyně, vy tedy popíráte, že byste měla mimo manželský poměr, jak tvrdí váš manžel? No, to popírám. Nejsem nějaká poběhlice, abych prostě střídala chlapy. Paní odpůrkyně, ale uráží. Váš manžel je o tom absolutně stoprocentně přesvědčený, že máte nějaký mimo manželský vztah. Manžel, můžete jasně. Se k tomu vyjádřit? No, to určitě vám navykládal. Ten je přesvědčený o hodně věcech, ale... Ale proč je přesvědčený tak stoprocentně, že máte nějaký asi trpí vztah? Nějakou psychickou poruchou, nebo já si to nedokážu vybavit. Prosím tě, co to tady povídáš? Já jsem psychicky vyrovnaný a taky vychovaný. Na rozdíl od tebe bych ti nic takového podobného neudělal. Nic. Paní odpůrkyně, co byste řekla k tomu tvrzení, že příliš často tedy vzpomínáte na svého bývalého partnera Petra, na vašeho společného kamaráda? Já si myslím, že na tom nic není. Každý si zavzpomíná. Je to prostě kamarád ze střední školy. Sice jsme spolu měli nějaký malý vztah, ale prostě to bylo. Jsou to vzpomínky. Paní odpůrkyně, pan navrhovatel sdělil soudu trošku nestandardní informace o tom, jakým způsobem s ním diskutujete, o tom Petrovi. Vy se dotýkáte velmi intimních záležitostí, pravděpodobně vyvyšujete pana Petra nad pana navrhovatele, tedy v sexuálních záležitostech. To je trošku nestandardní chování. Tohle musím přiznat, že jo, tomhle jsem udělala chybu prostě. Spíš jsem chtěla s manželem navázat nějaký hovor, nějakou prostě jinačí řeč, než stále se bavit jenom o práci. Tak jsem zabrousila trošku asi na špatné téma. No jo, takže naše večery budou probíhat takhle. Ale prostě samozřejmě takhle, jsem nečekala, že se známe 10 let, nezlob se na mě. Petr je 20 let zpět. Mě nedošlo, že se prostě toho chytneš a bude zle, že to skončí až tady. Není v tom nic. To jenom ty prostě si něco zase vnukneš. To jsou akorát blbosti a povíračky tohle. No, když myslíš. Tak, paní odpůrkyně, nezbývá mi, než se zeptat konkrétně. Zdali máte s tímto mužem Petrem, tedy s tím vaším společným kamarádem, nějaký mimo manželský poměr a zdali máte vůbec nějaký mimo manželský poměr s někým jiným? Ne, nemám. Takže ani s tímto kamarádem, ani Petrem, s kamarádem, ani s nikým jiným. Jiným, prostě žádný poměr nemám. To si možná myslí můj manžel, ale určitě já ne. Jsem přesvědčena. No. Dobře, děkuji vám, paní odpůrkyně, v tuto chvíli to soudu stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte doplňující otázky k paní odpůrkyni? Prosím. Postavte se, prosím. Paní odpůrkyně, vy také často ráda jezdíte na několik dní z domova, je to pravda? Ano, jezdím, ale jezdím za účelem víceméně pracovním. Jaká je vaše práce? Pracuji jako hypoteční poradkyně, což absolvujeme plno kurzů, různých vzdělávacích školení, takže za tímhle účelem jezdím, ale jezdí i manžel. Manžel se také jezdí školit. No, a nevidím v tom nic špatného, nevidím to hned, že to je prostě nevěra. To sice jezdím, ale já jezdím třikrát do roka na jeden den, kdežto ty jezdíš naprosto organizovaně, plánovaně a vždycky si tam několik dní. No tak někdy to trvá déle, ale není zatím nic špatného prostě. Ale sám jezdíš na školení, tak víš, jak to probíhá, někdy prostě je to na delší dobu. No, já tady ovšem mám fotografie, paní odpůrkyně, které trošičku vyvrací to, co vy tady říkáte. Na těch fotografiích jste vy s vašimi kolegy, evidentně tady hrajete flašku, někteří kolegové se tady vášnivě líbají, nemluvě tady o tom, že někteří z nich jsou svlečení. Můžete nám to nějak vysvětlit? Můžu. Já na té fotografii jsem svlečená. Jsem tam snad svlečená, líbám se s někým. Já si myslím, že ne, prostě jedná se o team buildingy, kde prostě jsou, to jsou firemní akce, kde ty lidi se zbližují, ale záleží na každém, jak se zblíží. Já se nepotřebuji víc zbližovat. A při zbližování s kolegy je potřeba se s nimi líbat a svlékat se u toho? No tak to je věc každého. Já tohle nedělám na těchto akcích. Jo, takže ty jsi jako zázrakem zrovna nechtěla, že? Ne, nechtěla, představ si. Určitě. Fakt si trapnej tady v tomhle.
No, to, co tady říkáte, paní odpůrkyně, vám můžeme, ale také nemusíme věřit. Vaši kolegové nám totiž vypověděli, že vy se a to velice ráda zúčastníte všech těchto akcích a rozhodně nikdy se nedržíte stranou. No tak určitě ráda se pobavím, ale k tomu pobavení nepotřebuji, abych se někde svlékala. Já se dokážu bavit normálně, jo, no, a že jezdím na ty akce, prostě takže se patří bavíš, to práci. Pak si nasadíš andělský křídla a takhle krásně uletíš domů. Jasně, odletím, prosím tě, ty si fakt jako trápnej, furt dokola to omíláš, jedno o tu samou věc. Úplně vzor? No. Nevím, co tam děláš ty na těch akcích. Já tam nespím, hlavně. Já vám prozatím děkuji, paní odpůrkyně, nemám více otázek. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke své mandantce? Ano, všem děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se, prosím. Výjima toho, co tady pan navrhovatel vyjmenoval a co skutečně je postaveno pouze na samých domněnkách. Vy osobně dala jste někdy svému manželovi jakoukoliv záminku pro to, aby na vás žárlil? Nedala, nejsem si toho vůbec vědoma. Je taky řekni něco o tom našem manželství, jak to probíhá, co ty si vlastně za ženskou doma, co děláš? Neuvaříš, nepereš, neuklidíš. Nezlob se na mě, já chodím do práce, myslíš, že tam ležím na gauči někde nebo něco, když já pracuju celé dny. Vidíme se večer, tak si chceme popovídat, jako pak najdu nějaké téma a to by to téma zase prostě se ti nehodí. A chceš říct, jako, že já se válím na gauči? No to já neříkám, ale prostě proč mě napadáš tady v tomhle? Paní odpůrkyně, byl někdy váš manžel nevěrný vám? No, to byl. To si děláš srandu, ne? No to si nedělám. Třeba jak se zlíbal s Evou Hofovou. Jo, proboha, takže to myslíš to, jak jsem byl opilej, dal jsem mi jednu pusu, někdo nás u toho zrovna vyfotil. Jo, jasně, no, vidíš to. A dala jsem. Ale v čem je rozdíl? Já jsem s ní nespal. Nedudu s tebou k soudu, prosím tě. To máš to stejné jak tu flašku, co to prostě dáváš, když prostě no, jistě. Ty jsi tam dal pusu, já jsem šla na nějakou akci. Ale rozdíl mezi tou flaškou je to, že když se na tu fotku podíváš, tak to vypadá jak nějaký sexuální orgie. Paní předsedkyně, mluvíme skutečně o prokazatelné věci, která se stala přibližně před rokem a půl na jednom večírku pana navrhovatele. K tomu máme i podklad. A fotografie, ty jsou součástí spisu. Ano. Máte nějaké další otázky, pane právní zástupce? Paní předsedkyně, již ne. Já bych jenom konstatoval, že má mandantka svému muži jeho prokazatelný poklesek odpustila. Ačkoliv ona sama nemá na svědomí ani takový drobný incident. Přesto i pan navrhovatel nařkl s nevěry a chce se s ní rozvést. Podle našeho názoru k rozvodu není vůbec žádný důvod. Děkuji. Na mou mandantku už nemám další otázky. Dobře, děkuji. Můžete se posadit, paní odpůrkyně. Máte otázky k panu navrhovateli? Ano. Tak můžete pokračovat. Děkuji. Postavte se. Pane navrhovateli, jak se vám poslední době daří v práci? Proč? Pane navrhovateli, pokud se vás pan právní zástupce na něco zeptá, tak jste povinen na to odpovědět a nepodivovat se nad položenou otázkou. To nemyslíte vážně. Já jsem jen nevěděl, kam tou otázkou mířím. Mám se dobře v práci. Děkuji. Já mám trošku jiné informace, pane navrhovateli, protože podle nich mateřská firma, která vlastnila vaše elektroobchody, své prodejní sítě v České republice prodala jisté polské firmě. To znamená, údajně se u vás v blízké době očekává snižování stavu. Můžete to potvrdit? No tak to je sice možné, ale mě se to netýká. Já jsem na docela vysoké pozici, takže to jde mimo mě. No ale podle mých informací, pane navrhovateli, bylo vyměněno i nejvyšší vedení v Praze. Takže tahle změna se velice snadno může dotknout i vás. Víte o tom snad? No tak samozřejmě v dnešní době si člověk nemůže být ničím jistý, ani ano. Prací, ale trvám na tom, že mě se to netýká. Pane navrhovateli, očekával jste, že se stanete vedoucím vaší pobočky? Já se ptám proto, protože podle mého názoru je na místě přiznat si, že taková představa ve světle nových nečekaných událostí ve vaší firmě jaksi ztrácí svou opodstatněnost. No to je výborný, takže ty jsi mu prostě o mě nakecala úplně všechno, že jo? Prosím tě, proč bych to dělala? Normální ubožačka, no, jasně, prostě ubožačka. To vykládáš. My jsme tady kvůli rozvodu a ne kvůli nějaký psychoterapii nebo sezení. Jsme tady nemuseli být. Pane, si chcete jako uvádět jako z nějakých mých překažených snů, tak mi budete dávat asi nějaký lekce, ne? Pane navrhovateli, skutečně právě proto, že jsme tady kvůli návrhu na rozvod, je na místě přiznat si, že jste v náročné situaci. A když k tomu připojíme ještě fakt, že mou mandantku přednedávnem povýšili na regionální vedoucí hypoték v Plzeňském kraji, tak mě to vede k otázce, žádlíte na mou mandantku ve skutečnosti z kariérních důvodů? To už si děláte p***l. Tak, pane navrhovateli, já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Já se omlouvám, ale já prostě přesně vím, proč se. Tady jsem.
Já s vámi nediskutuji, já vám to oznamuji. Pane právní zástupce, pokračujte. Děkuji. Vy tvrdíte, že jste tady kvůli domnělé nevěře vaší manželky. A z čeho usuzujete, že vám byla nevěrná? Z toho, že se voní, že se víc líčí a hezky se obléká? Ano, je to jeden z těch důvodů. Tak to fakt je důvod. A to vás vůbec nenapadlo, že to možná dělá kvůli tomu povýšení, že je teď v pozici, kdy musí o něco víc reprezentovat? A to jsou jen takové blbosti a řeči, aby něco zdůvodnila. Jasně. Paní předsedkyně, my se domníváme, že ten skutečný důvod, proč tady dneska vlastně jsme, pramení z toho, že pan navrhovatel je pod zvýšenou mírou tlaku a stresu v práci a že tam sehrává velice důležitou roli i skutečnost, že má mandantka byla přednedávnem povýšena. Opět trváme na tom, že se podle našeho názoru jedná pouze o přechodnou situaci, jakmile se v zaměstnání pana navrhovatele situace vyřeší. Myslíme si, že manželství bude opět v pořádku. Pořád zastáváme ten názor, že jde o situaci, kterou manželé mohou společnými silami vyřešit. Není důvod k rozvodu. No, to určitě řešit nebudeme, když bude pořád říkat Petrovi, že? Děkuji vám. Tak, paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svému mandantovi? Ano, mám. Pane navrhovateli, můj kolega nám tady vytvořil velmi zajímavou teorii o tom, co je skutečným důvodem podání vašeho návrhu na rozvod. Tak prosím, ještě jednou soudu sdělte, jaký je skutečný důvod podání vašeho návrhu na rozvod. Jediný a skutečný důvod je nevěra mojí manželky. Prosím tě, jsme tady snad už 20 minut, furt dokola točíš nějaké věci, ty jsi jak ohraná deska. Jo, žádný pádný důvod k tomu není a pořád meleš. Hele, ty bys nám to všem ulehčila tady tím, kdybys řekla, ulehčila? Že mám pravdu a můžeme jít domů. Jasně, a jakou pravdu, prosím tě? To, co tady celou dobu probíráme, tvoji nevěru. Jo, ale to není žádná pravda. Vážený soude, my jsme přesvědčeni, že zbytek prokážeme výslechem svědků. Já jsem jenom pro ujasnění situace, do které tady můj kolega vnesl trošku chaos, chtěla připomenout, proč, že tady dnes jsme. Děkuji, nemám více otázek na mého mandanta. Děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Petra Stehlíka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? No, jsem společný kamarád obou manželů, teda myslel jsem si, že jsem společný kamarád obou manželů, než došlo k tomuhle jednání. No jen se neboj, pěkně to tady všechno řekni, popravdě, a uvidíš, že tady nebudeme dlouho. Ano, to řekne popravdě, právě proto tady je. Jo, jasně, jenom se trošku obávám, co by si rád zapravdu slyšel, ale to nechci. Tak ty to asi moc dobře víš, co bych slyšel. Tamhle. Tak, pane svědku, jak byste popsal váš vztah panu navrhovateli a k paní odpůrkyni. Teď si něco poslechneme, to uvidíte. Prosím tě, nech toho. Neho domluvit, ještě chudák nezačala, ty už ho prostě tady... Strašně. Podívejte se, mám radši Anešku. A ne, protože si měla myslí, že si něco mám, ale protože se známe už delší dobu. A pan navrhovatel, vztah k němu, vycházeli jste spolu dobře, doposud? Byla s ním strana, byl to fajn chlapík, neměli jsme žádný, nebo nemám s ním žádný problém. On vás navrhl jako svědka a vy jste tento návrh z jeho strany přijal, to znamená, že se budete snažit podpořit jeho stranu. Ostatně jsem tady, takže... I když, jak jste řekl, ano. Máte raději paní odpůrkyni Anešku. Dobře, musím se zeptat, pane svědku, máte nějaký bližší poměr s paní odpůrkyní? No v žádném případě jsme jenom kamarádi. Kamarád taky rád, co? Prosím tě, nech toho, ty si fakt zvědavý, jestli tenhle ten tvůj Petr má koule na to, aby to přiznal tady. No to víš, že to přiznal, že nemá je kupit, co čekáš, to z něho vypadne. Já jsem věděl, že to nebude jednoduchý. No, to si piješ. Teď to nebude, promiň jako, nebude. Tak, pane svědku, věřte tomu, že to bude jednoduché ve chvíli, kdy se budete soustředit pouze na otázky soudu či právních zástupců a budete odpovídat pouze nakladené otázky a nebudete diskutovat mezi sebou, to znamená s panem navrhovatelem ani s paní odpůrkyní. Rozuměl jste tomu? Rozuměl. Jinak vám mohu udělit pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Zapamatujte si to. Tak děkuji, pane svědku. Paní právní zástupkyně, navrhla jste předvolání svědka. Prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, vy to sice poměr s paní odpůrkyní popíráte, ale pojďme si trošičku přiblížit, jak vypadá vaše přátelství. Můžeme, ano? Jak je lipo, že vám to v něčem pomůže? O tom nepochybujte.
Pane svědku, znáte restauraci, která se jmenuje Na růžku a která je v ulici Rozehnalova 14? Jo, to je kousek od mé hospody. To víte, že ji znám. Mm-hmm. Znám ve svém okolí každou hospodu. Konkurenci si musíte sledovat. Mm-hmm. A tak restauraci Na růžku tak jako konkurenci úplně neberete, ne? Když tam do ní tak často chodíte. Občas tam zajdu na oběd, mají tam dobré české meníčka. Mm-hmm. Chodím tam na obědy. Mm-hmm. A ano, a velice často tady s paní Odpůrkyní, že? Vy chcete popřít, že chodíte na obědy s ní? Chcete nám tu tvrdit, že tam chodíte pouze sám? A proč by nemohl se mnou chodit na obědy? Peťo, řekni, prostě jdeme tam na oběd a o nic vlastně nejde. Dáme si oběd, povykládáme si, ty jdeš do práce, já se vracím zpátky taky do práce. Ano, chodíme spolu na obědy, je to jenom čistě jsme spolu kamarádi a mě už nebaví to, co, nebo už jsem přejezený toho, co se vaří v mý hospodě, takže občas je normální, že člověk dostane chuť na nějaký český jídlo, takový gulášek ze šesti, takže ano, chodím s Odpůrkyní na obědy, jen na obědy, ale víte proč? Její banka má pobočku pár kroků, asi 200 kroků od té restaurace, tak nevidím na tom nic divného. Takže chceš tady všem vykládat, že tam prostě chodíte jen tak na obědy. Nic víc prostě. Ano, Milane, my tam chodíme prostě pouze na obědy. Hmm. Ty to stále furt nechceš pochopit. O nic víc nejde. A co chceš slyšet jinýho? To prostě pochopit nedokážu, protože tam chodíte obdem. To mi nepřijde normální. Tak když to máme kousek, tak se tam sejdeme. Teďka ti to Petr celé říká. Já bych ráda pokračovala. Pane svědku, řekněme, že tam tedy chodíte pouze na přátelské obědy. Chodíme tam jenom na přátelské obědy. No víte co, otočme list, pane svědku, to není jediná věc, která mě zajímá. Vy také za paní Odpůrkyní často docházíte do banky. Je to pravda? A co si myslíte, že tam spolu děláme? No, že tam s ní randím? No, to by si chtěl vědět, že? To by se ti hodilo. Podívejte se, to už je opravdu usměvný. Před všema. Podívejte se, to už je opravdu usměvný. Já mám v té bance účet. Mi chodíš za ženou a přijetí to usměvný. Ne, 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 já mám v té bance účet, kde chodím a vkládám peníze z hospody. Chodím na přepážku a Aneška vůbec na přepážce nepracuje. To je jenom tak pro informaci. Takže vy nám chcete tvrdit, že se s paní Odpůrkyní v bance vůbec nestřetnete? S tou vaší velikou kamarádkou? To se střetneme, když ji potkám, řekneme si ahoj, pohlábusíme o tom, jaký je den a zase jdu. Je to jako když vy potkáte svého známého nebo i Milan. To je super, že si u toho i povídáte. No. Nic zvláštního. Ano, prohodíme něco, prostě nehyděl. Na tom opravdu nic není. No, vůbec ne. Někde vzadu v kanceláři. Ty si jako myslíš, že ta banka je prázdná, že tam nikdo není a že si tam s Petrem rozdávám, nebo co? Hele, já už tomu radě nic nebudu říkat. Ne, ty radši neříkej, prosím tě, nic. Paní Odpůrkyně, vy prosím také ne, protože momentálně tady vedu výslech já s panem svědkem. Děkuji. Pane svědku, pojďme se dostat k té nejzajímavější věci. A to je ta, že vy tady s paní Odpůrkyní velice často jezdíte na různé výlety, které jsou i dvoudenní někdy, že? Ano, jezdíme nahoru. A co jako? No, co děláte na vodě, pane svědku? Sjíždíme horu, nebo si myslíte, že lyžujeme? Pane svědku, a nepřipadá vám trochu divné jezdit s danou ženou na vodu? Podívejte se, divné mi to nepřipadá. Jezdím nahoru se svojí kamarádkou. Konec konců Milan může kdykoliv jet s náma, ale on nechce. A proč by měla jeho žena trpět tím, že on jezdit nechce? Ona vodu miluje. Ano, jo. Je to tak? No. A myslíte miluje, kdo si, ví, že... co tam miluje, že? A myslíte si, že by se tam můj mandant vešel, no, miluje, vám dostanou, pane svědku? Protože vy často, respektive ne často, ale vždycky spíte s paní Odpůrkyní v jednom stanu. Každý ve svém spacáku a každý na své straně stanu. Jo, tak teď ještě jinou pohádku. A vy si myslíte, že tomu někdo v soudní síni uvěří? Je mi jedno, jestli tomu někdo uvěří, ale je to pravda. Pane svědku, a řekněte mi, vám to nevadí? Vám to nevadí ležet ve stanu s tak krásnou ženou, s pocitem, že vy jste ten druhý, protože ona je vdaná? Vy nám opravdu chcete tvrdit, že mezi vámi nikdy nic nebylo? Ne, to vám tvrdit nechci. Mezi námi něco bylo a hned několikrát. Vidíte to, vidíte to. Prosím tě, nechej ho, Milane, domluvit. Ale to bylo na střední škole. Jsi normálně pako, kdybys mi nechal domluvit, nemusíš si vůbec zvyšovat tlak. Říkej mi, že jsem tady pako jako. Tady vyprávíš, co jsi měl za svou ženu a budeš mi říkal, že jsem pako. Ale já ti říkám pravdu, tak jak to bylo. Ale neurážej ho, prosím tě. Mě nechej příště domluvit. Neustále ti říká, jak to je, prostě ty si fakt furt vezeš tu svoji verzi, která je opravdu k ničemu. Tak, pane navrhovateli, postavte se.
Opravdu mě přestává trošku bavit to vaše věčné přerušování. Vy jste podal návrh na rozvod vašeho manželství. Hlavním důvodem je nevěra vaší ženy, paní odpůrkyně, s údajně vaším nejlepším, tedy kamarádem. Vy jste zatím tu nevěru vůbec neprokázal. My se tady pohybujeme stále v jakýchsi na úrovni domněnek a máte proto velmi chabé indicie. A ještě si navíc dovolujete celý tento proces rušit? Já se omlouvám, ale... Já s vámi nediskutuji, pane navrhovateli, to je jediné, o čem vás teď budu ujišťovat. Pane navrhovateli, pakliže se budete nadále takhle chovat, udělím vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Jediné, co jste dokázal, tak jste prokázal svou chorobnou žádlivost tady u tohoto jednání. Paní právní zástupkyně, máte-li další otázky, můžete pokračovat. Vážený soude, z mé strany je to všechno, je neuvěřitelné, co tady pan svědek vykládá. Dle našeho názoru má s paní odpůrkyní poměr. Minimálně společně strávené noci ve stanu mluví za vše. Děkuji, nemám více otázek. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky? Ano, ovšem. Děkuji. Pane svědku, já si myslím, že po tom všem, co tady zaznělo, bychom měli položit tu zásadní otázku, která ale podle mého názoru měla zaznít hned na začátku. Máte nějakou přítelkyni? Ano, mám. A jak dlouho? 2 roky. A to jako něco dokazuje, jako ten nějaká nemoc, nebo? Pokračujte. Ne. Pane svědku, je toto vaše přítelkyně? Ano, je. Ta fotografie je autentická co současnosti, ano? Přesně tak. Takže když se na tu fotografii podívám, tak bych odhadoval, že je tak v 6. měsíci těhotenství. Je v 7. měsíci těhotenství, proto také s náma nejezdí na vodu a proto také spím ve stanu s Aneškou. Mimochodem, moje přítelkyně ovšem ví, ano. Nevadí to, je to prostě rozumná ženská. Vidíš to, o té důvěře. A věříme si. Jo, o té lásce, věří si, důvěřujou. Ty tady chceš něco vykládat o důvěře a o lásce? Ano, teď ti to celou dobu prostě vykládá. Ona tamhle manželku a s tebou jezdí pod stan. Dobře, pane svědku, vaše přítelkyně a má mandantka se spolu osobně znají? Ano, znají se. A jak spolu komunikují? Mají spolu nějaké problémy? Ne, vůbec žádné problémy, komunikují úplně normálně, v pohodě. Takže normálně se po té, co se vrátíte třeba z toho vodáckého víkendu, tak se normálně potkají a nemají s tím vůbec žádný problém. Důvěřují si navzájem. Přesně tak, ano. Ano, když to je ta důvěra prostě, kterou já mám. Takže teď se ještě tady postavte, obejměte se a je to. No, jasně. Tak a dost, postavte se. Nemusíte nikoho objímat, protože vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun, můžete se posadit. Pane právní zástupce, chcete pokračovat? Ano. Prosím. Pane svědku, plánujete se svou přítelkyní svatbu? Ještě úplně doslova jsme takhle o tom nemluvili, ale chtěl bych do budoucna. Vzhledem k tomu, že, čekáte dítě, tak je to víc než na místě. Ano. Paní předsedkyně, já mohu pouze konstatovat, že dosud jsem neshledal žádný relevantní důkaz, který by dokazoval tvrzení pana navrhovatele, že má mandantka a pan svědek spolu mají mimo manželský poměr. Tak. To je za mě vše. Děkuji. Děkuji vám. Pane svědku, děkuji vám. Váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Valerii Patočkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, vidím, že jste v docela pokročilém stádiu těhotenství. Zvládnete všechny výslechy, které vás čekají ve stoje, nebo si potřebujete sednout? Zatím je mi dobře, občas se mi zamotá hlava, řeknu si, když tak. Dobře, budeme respektovat váš stav. Děkuji. Pokud si budete potřebovat sednout, tak učiníme. Ano? Děkuji. Dobře, děkuji vám. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak Aneška je moje dlouhodobá kamarádka. No a s jejím manželem se znám přes ní. Máme dobrý vztahy. Mám dobrý vztahy s oboma. Máte dobré vztahy s oběma. Co byste řekla o tom, nebo jak dalece jste obeznámena s tím problémem, který mezi sebou mají? Aneška je hodně nešťastná a na každém setkání to probíráme, mluvíme o tom často. Hovoříte o tom spolu často. Ano. Co si o tom všem myslíte? Je zbytečně jí trápí, zbytečně žárlí. Ona ho miluje. Vy znáte paní odpůrkyni velmi dlouho, je to tak? Ano, známe se. Myslíte si, že by byla schopna dopustit se nevěry, z čehož jí pan navrhovatel obvinuje?
Aneška ne, Aneška vůbec. To znamená, že je to ten typ ženy, která, když se tedy zamiluje, tak je pouze s jedním mužem, ano? Ano, dalo by se říct, že jako labuť až do konce života. Jak to prosím tě můžeš vědět? Ty přesně víš, co ona dělá, kde s kým je? No to bys byl překvapený, jak s mými kamarádky si všechno říkáme, i ty pocity, i si vyprávíme, jak se těší, až přijdeš z práce a tak. No, to bys koukal. Slyšíte, si všechno miluje. Říkáte, takže bys nám teď tady řekla prostě, že je nevěrná. Takhle bys tady nakráčela. Vzhledem k tomu, že jsem u soudu, tak by mě asi nic jiného nezbylo. A proč by to taky měla ale říkat, když to není pravda? Když si všechno říkáte, tak by to měla říct. Ano, říkáme. Ale no, prostě to není pravda, říkat není něco, co nevěrná. Opravdu není pravda. Něco bych o tom musela vědět. To znamená, já navážu na to, co zde bylo teď řečeno v této chvíli. Vy jste tak dlouholeté přítelkyně, že pokud by se paní odpůrkyně nějaké nevěry dopustila, tak byste si stoprocentně jistá, že byste o tom věděla, že by vám to paní odpůrkyně sdělila? Ano, jsem si tím úplně jistá. Naprosto je věrná. Miluje ho, pořád o něm mluví a pořád... Miluju ho, miluju Milana, nic jiného neslyším. Dobře, my tady celou dobu tohoto jednání posloucháme pouze tvrzení proti tvrzení. Vlastně pan navrhovatel tvrdí, že mu paní odpůrkyně je nevěrná. Ona zase tvrdí, že mu nevěrná není. To znamená, že tedy budeme se dále ptát. V tuto chvíli předávám slovo panu právnímu zástupci. Pane právní zástupce, navrhl jste předvolání svědkyně. Můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, několikrát tady během výslechu, kdy jste tady ještě nebyla, zaznělo obvinění ze strany pana navrhovatele vůči mé mandance, že mu prý byla nevěrná. My jsme několikrát prokázali, že to pravda není. Podle vašeho názoru, prosím vás, proč si vymyslíte, že pan navrhovatel tak vehementně trvá na své utkvělé představě, že mu manželka je nevěrná? To je jenom jeho úhel pohledu, jeho osobní problém. On toho má hodně a přijde mi, že je hodně duševně nevyrovnaný. Prosím tě, co to tady povídáš? Vy jste se snad jako domluvili, ne? Spikli. Teď mluvíš úplně už jako ona. Prosím tě, na čem bychom se měli domlouvat? No jste domluvený. Tady hlavně prostě sedíme už nějakých 40 minut nebo kolik, neprokázalo se vůbec nic. Já tě mám ráda, tady slyšíš od kamarádky, že tě miluju, prostě chci s tebou zůstat. Ale nezlob se, už jako toho začíná mít dost. Ničemu to nezačíná vést. Ale celá situace. A myslíš jako, že jsem na pohádky, že teď tomu věřím, ještě mám na hlavě rolničky. No, vidíš to, jasně. A prostě jasně, ti to říká, že to tak je? Že to tak je, ty prostě nechceš slyšet pravdu, nechceš, ty si prostě sugeroval něco svojeho a zatím si jdeš. A od tohohle teďka jsme právě skončili tady. A zbytečně jsme tady. Ne, jsme zbytečný. Tady pořád jenom kvůli tvé nevěře, kvůli ničemu jinému. Kvůli nevěře, která se neprokázala. Tak pane právní zástupce, máte-li další otázky, můžete pokračovat. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste teda řekla, že to považujete za osobní problém pana navrhovatele. Ano. My jsme se toho již dotkli, že pan navrhovatel v současnosti má problémy v práci, takže může to být jedním z důvodů. Velký tlak na něj. Ano, ano, je na něj vyvíjený tlak, ano. Vy teda víte zcela jednoznačně, že má mandantka není svému manželovi nevěrná? Jsem přesvědčená, že vím, že mu není nevěrná. Jste o tom přesvědčená. Myslíte si, že kdyby k něčemu takovému došlo, že by se vám s tím paní odpůrkyně svěřila? Vím, že by se mi svěřila. Jste natolik důvěrné kamarádky, že jste přesvědčená o tom, že by vám to řekla? Ano, říkáme si všechno. Tak to teď řekne. Výborně, děkuji. A co má říct? To, co to na co všichni slyšet? Čekáme. Přiznání tvé nevěry. Prostě to řekni. Jak se mám přiznat k něčemu, co jsem neudělala? Ty všem, to... všem nám tady tím pomůžeš. Řekněte to obě dvě, jak to je. A není ti nevěrná, miluje tě. Pomůžu, hlavně tobě, v čem ty se chceš rozvést. Já ne teda. Tebe miluje, co řešíš? Já ty důvody mám, prostě všichni jaký to máš ví, důvod? Akorát nemám konkrétní důkaz, že? Aha. Tak, pane právní zástupce, máte otázky, tak pokračujte, prosím. Nicméně, pojďme dál, paní svědkyně. Cirka před půl rokem jste se setkala přímo s panem navrhovatelem osobně. Můžete to potvrdit? Ano, je to tak. Dobře, kde to bylo? V Mariánských Lázních. A jak to probíhalo? V podstatě šli jsme na přátelské posezení u vína. Dobře, ale mě zajímá, proč jste do těch Mariánských Lázní jezdili? Vy jste se nějak domluvili nebo? Ne, já jsem nemocná se zády, mám skoliózu, byla jsem tam se zádama, jezdím tam třikrát do roka. Ano. A shodou náhod jsme se setkali ve stejném hotelu, on tam byl na nějaké pracovní cestě od své firmy. Ano, rozumím. Paní předsedkyně, směl bych položit pár otázek panu navrhovateli? Je to nutné, pane právní zástupce, my už jsme z úst pana navrhovatele opravdu slyšeli mnohé argumenty. Paní předsedkyně, v kontextu toho, co říká paní svědkyně, je to nezbytné? Dobře.
Pane navrhovateli, postavte se. Pane navrhovateli, děkuji. Pane navrhovateli, můžete potvrdit slova paní svědkyně? Opravdu jste se setkal s ní v Mariánských lázních během víkendového pobytu? Ano, potvrdit to můžu, ale zároveň chci k tomu rovnou dodat, že tohleto bylo náhodné setkání. Náhodné? A proč jsi mi to třeba neřekl, že jste se setkali? Já jsem tam byl pracovně. Pracovně? Ano. S kamarádkou mojí? A proč teď říkalo, že tam byla vlastně? Proč jsi mi neřekl? Potkali jsme se tam náhodou. Náhodou? Ano. Vám to nepřijde stejné, jako když má mandantka stráví víkend někde na vodě? To je úplně to podobné. Světkem? Rozdíl je v tom, že ona nejezdí náhodně. Ona jezdí tady s Petrem naprosto organizovaně na několik dnů se zavírají do stanu. My jsme se tam potkali náhodně. Náhodně. To je docela zásadní rozdíl. Náhodně. Pak je ale zvláštní, pane navrhovateli, že když jste se teda setkali náhodně, vy jste se s paní svědkyní během toho víkendového pobytu v Mariánských lázních potkával pravidelně. To nebylo pravidelně, byl to jeden večer a měl jsem tehdy volný večer, neměl jsem žádný program, tak jsme se viděli. Dobře, takže trváte na tom, že to považujete za zcela jinou situaci. Je to úplně než... něco takže jiného. Takže vlastně to je normální. Takže mluvíme o něm... Já tady nevyšiluju, já jsem tě k tomu, neženu tě k rozvodu, prostě nechávám to být, tak je, ale já, když si zajedu tady prostě na vodu, tak ty najednou z toho uděláš aféru a my se rozvádíme. Posloucháš se, mluvíš úplně o něčem jiném. Ne, to je to stejné. Ty strávíš tady prostě hezký večer s kamarádkou, já jedu s kamarádkou, jsou to naši známí, já v tom nic nevím. Jak jsem mohl vědět, že tam bude? Vy teda tvrdíte, že jste o tom nevěděl dopředu, setkali jste se tam náhodně. Dobře, na pana navrhovatele nemám další otázky. Dobrá, posaďte se tedy. Děkuji. Chcete pokračovat ve výslechu paní svědkyně? Prosím. Ano, rád bych, děkuji. Paní svědkyně, během toho pobytu v Mariánských lázních jste se s panem navrhovatelem sešla jeden večer i zcela soukromně. Můžete to potvrdit? Ano, je to tak. Bylo to tak, dobře. Jak vypadalo to setkání? Můžete nám ho popsat? V podstatě šli jsme si sednout na vínko, povídali jsme si tak nějak o všem možným. No a zůstali jste jenom u toho vína, nebo jste se pak ještě přesunuli někam jinam? V tom hotelu ten večer byla retro diskotéka. Ano. Hráli tam hity od Michala Davida, tak nám přišlo jakoby vtipný jít na tu diskotéku, legrační, že to je. A jak dlouho jste tam zůstali? Až do rána? Až do rána. Do rána? Ty jsi byl na diskotéce? No a co má být? Už jsem to říkal, měli jsme volný večer. Tak si užil? Byla v hotelu diskotéka, tak jsme se tam zašli pobavit, zatancovat si, na tom nevidím nic špatného. No přesně, když na tom není nic špatného, tak proč mi o tom třeba neřekneš? Vidíš to, takhle jsme se doma mohli pobavit o tom. No ano, protože ty mi poradil vykladaš o tom, jak tamhle si ve stanu s Petrem, že jo? Dobře, máme toho Petra. Paní svědkyně, a co bylo potom? Skončila diskotéka, bylo ráno. Co se dělo potom? My jsme byli spolu ještě ve Vířivce. Ano, vy jste byli v hotelových Vířivkách. Cože? Tak jsme se zašli vykoupat. Tak na hotelu je Vířivka, tak jo, jsme takhle, se zašli vykoupat. Tak jsi se zašel vykoupat, aha. Jenom tak jste se byli vykoupat v hotelových Vířivkách, ano. To byla původní plán, jakoby. Jenomže to, co je důležité tady zmínit, vy jste v těch hotelových Vířivkách byli úplně nazí. No, já to vím. Nazí? Ano, tak vím ve Vířivce se blbě je v oblečení. No tak jsou jistá pravidla, která v hotelech obvykle platí. Nicméně vy jste tady byli nazí a vím od hotelové recepce, že vám dali pokutu za čištění vířivky, protože jste do ní nejenom lili víno, byli jste tam nevhodně oblečeni, tedy byli jste nazí, no a... No to si děláš srandu. A ve finále jste v té vířivce měli pohlavní styk. To si děláš srandu, tak ty pane navrhovateli, postavte se. Ty jsi pěkný hajzl teda. A mě tady obvinuje, že mám poměr s Aneškou. Pane navrhovateli, odpověste jasně. Je pravdou, že jste zhruba, pane právní zástupce, souhlasí ten údaj před 6 měsíci? Ano. Tak je to pravda, že jste zhruba před 6 měsíci měl styk s paní svědkyní? No tak asi ano, asi to asi je ano? Pravda. To jako nevíš, to si nepamatuješ, že jsi před 6 měsíci s ní teda jako něco měl? Dívej, já jsem byl tenkrát úplně na plech, vůbec nevím, co se dělo. To tě neomlouvá, mě tady hřeneš k soudu, že jsem nevěrná tady s Petrem a najednou z toho vyleze, že prostě ty trávíš večer a máš pohlavní styk ještě s naší kamarádkou? To se ti zdá normální? Asi k tomu prostě mohlo dojít. Ale říkám ti, nepamatuju si to. Jasně, to je omluva. Takže vlastně, neříkám, vlastně že celý, to je když jsi vlastně rozdál, to je omluva, všechno je v pořádku a jde se dál. A mě taháš k soudu, abych jsem se rozvedla. Víš co? Přece nemůžeš srovnávat. Chtěla jsem s tebou zůstat celou dobu. Chtěla, myslela jsem, že se to urovná, že to nějak přejdem. Ale tady po tomhle, co začínám slyšet, o tobě začínám fakt pochybovat.
Dobře, ale nějaká náhodná známost a dlouhodobá je něco úplně jiného. Jaká náhodná známost? Prosím tě. Říkali jsme se tam potkali náhodou, já si to nepamatuju. Ale je to kamarádka. A vy jsi říkal, Valerie, šest měsíců? Paní odpůrkyně, já vám radím, abyste se vrátila na místo. Tě, paní soudkyně, já se chci jenom na něco zeptat. Můžeš mi říct, či to je? No, je to Milanovo. Milanovo? To si děláš srandu! Paní... Milanovo, jo, prostě! Ty jsi ale hajzl! Paní odpůrkyně, ovládejte se. Můžeš mi říct, že prostě s kvízným manželem? Jsi normální? Paní odpůrkyně... To snad není pravda! Paní odpůrkyně, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 25 000 korun a jediné, co vám doporučím, je, abyste odešla ze soudní síně. Já jsem za tebe bojovala, ale jsi pěkný hajzl! A ten rozvod chci, rozvedu se s tebe, mám to dělat. Odejděte ze soudní síně a jednání dokončíme bez vás. To snad není možné. Výsledek se dovíte z úst pana právního zástupce. Odejděte okamžitě. Tak, pane právní zástupce, chcete pokračovat? Ne, nikoliv, děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky k paní svědkyni. Paní svědkyně, cítíte se dobře? Můžu poprosit, můžu se sednout. Dobrá, paní svědkyně, sedněte si na lavici vedle pana svědka. Paní právní zástupkyně, máte-li otázky ke svědkyni, tak budeme pokračovat tímto způsobem. Ne, děkuji, nemám žádné otázky. Dobře, děkuji. Tímto ukončuji váš výslech, paní svědkyně. Jestli potřebujete, tak můžete odejít. Jestli se cítíte, že tady můžete zůstat, tak tady zůstaňte. Pane navrhovateli, postavte se. Pane navrhovateli, slyšíte mě? Postavte se. Tak, pane navrhovateli, máte-li sílu? Můžete se ke všemu vyjádřit? Je pravda to, co tvrdí paní svědkyně? To dítě může být vaše? Jakože to dítě je moje? Mě se na to neptejte, já jsem u toho nebyla. Jako to snad není možný, ale... Bohužel je, Milane. Jako, proč já jsem vám to nechtěla říkat, nechtěla jsem vám rozvrátit manželství. Já bych se zvládla. Paní svědkyně, opravdu mě zajímají ty důvody, proč jste to nezdělila panu navrhovateli, že pravděpodobně s ním čekáte dítě. Tak já jsem věřila, že zůstane v manželství s mojí kamarádkou a že není důvod ho rozrušovat nějak. To není nebo důvod? Ničit. Já s tebou čekám dítě a to není důvod. No, tak já bych to zvládla. Paní svědkyně, jak jste si to dále představovala? Vám by se narodilo dítě, jak byste ho uživila, pokud byste neměla alimenty od otce dítěte? V podstatě bych byla samoživitelka a otec by byl neznámý. Takhle jste si to představovala? Ano. Dobře, pane navrhovateli, chcete se k tomu vyjádřit? Já prostě nechápu, proč jsi něco neřekla, nebo aspoň, že... Nebereš nějaký prášky nebo tak něco? Já jsem brala prášky, ale ten alkohol zřejmě, tam nějaký ty 3% jsou, že jo? Ale prostě není možný, já tomu nevěřím. To tak, je ale tvůj problém. Dobrá, doporučuji vám, abyste si všechno vyříkali mimo tuto jednací síň. Pane navrhovateli, chcete něco soudu ještě sdělit? Myslím, že to úplně stačilo. Já myslím také, že to úplně stačilo. Můžete se posadit. Soud konstatuje, že další výslechy právních zástupců jsou bezpředmětné, neboť soud má již dostatek důkazů pro to, aby rozhodl. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Manželství Anežky a Milana Koutných se rozvádí. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Soud skončil. Děkuji vám, můžete odejít. Já jsem o tom dítěti vážně nevěděl. Vůbec nevím, co mám dělat. Já to dítě nechci. Proč mi aspoň něco neřekla? Že třeba nebere prášky nebo takhle něco? A nevím, co mám dělat. Pod Svícnem je prostě největší tma. Celou dobu mě Milan obviňoval, že jsem mu nevěrná a nakonec to skončí tak, že vlastně nevěrný je mi on. Utrápený Milan se nakonec dal dohromady s Valerií. Vychovávají spolu dceru Matildu. Milan se od jejího narození hodně změnil. Už to není takový žárlivý chlap, ale chová se jako vzorný otec. S Valerií nyní plánují svatbu.
Se svou bývalou ženou už se ale nikdy neviděl. Anežka se dala dohromady s kolegou Petra Stehlíka, podnikatelem Kamilem Tučkem. Jiskra mezi nimi přeskočila už 3 měsíce po rozvodu, když se oba potkali náhodně v Thajsku. Anežka rodinu neplánuje. Její bankovní kariéra stoupá a na děti nemá čas.